jste mi zpívali. Jak to myslíš? Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Nina. Hodně štěstí. Chci, abys přišla do školy zatancovat. Ich möchte mich scheiden lassen. Ty mohne jeho info. Ty nikad nemě to. Bonjour. Guten Morgen. Co to je? Našla jsem jí pro tebe. Počkej, co to děláš? Zbláznil ses? No, do soboty bude u mě. Ty debile, ty zamkáš vlastní dítě. Běž, běž plavat. Dneska jsi ji viděl naposledy, krete. Chováte se hrozně. Berete se, nadáváte si. Jak dva zoufalci.